Vážení přátelé, milí hosté, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal na závěrečném koncertu Základní umělecké školy v Lonátovici. Je mi velkou ctí, že děláme letos druhý koncert, vlastně teďka v červnu, před pár dny nebo před pár týdny jsme tady měli absolventský koncert a nyní se můžeme konečně potkat i se solisty, i s tělesy. Tento koncert zahájí Dorota Macanová a zahraje Kichlerovo koncertino D-dur třetí větu, opus 12. Thank you.
Teď musím dát velký pozor na to, jak uvedu další číslo. Tedy na jeviště přijde Kráska a Kráska, tedy Andrejka Matušilová s paní učitelkou, a zahrají vám Krásku a Zvíře. Ondřej Novák, který vám přednese koncert A-moll Antonia Vivaldiho. Thank you.
Následovat bude vzpomínka Bedřicha Smetany na podání Jana Šulce. Sleduje Barcarola v podání Terezy Mertové. Thank you.
následovat bude Amálka Hejná, která vám zahraje kosmovou skladbu Reality a Boogie Františka Halkého.
jsem v úvodu říkal, že už máme v tuto chvíli druhý koncert hudebního oboru. Ten první byl absolventský. A bohužel se stala taková věc, konkrétně Amalace, která právě dohrála, ona na ten svůj absolventský koncert byla nemocná. Tak ne, že bychom dělali závěrečný koncert jenom kvůli Amalace, ale prostě to tak došlo na řadu, že i Amálka má právo vystoupit veřejně svým absolventským koncertem. Já tě, Amálku, poprosím, aby si přišla sem ještě. A myslím si, že Amálka s dnešním hraním ještě nekončí, ale to se postupně v programu dozvíte. A já bych vám i rád Amálku představil, tak jak to dělám na každém absolventském koncertu. Amálka je žákyní 9. A základní školy Jablonec nad Orlicí. Po studiích na základní škole, tedy po prázdninách, půjde na gymnázium. A já jsem se jí dotázal, jaké profesi by se v budoucnu ráda věnovala, a tak mi stručně odpověděla učitelství. Ze svých koníčků jmenoval scout, keramiku, tenis a focení. A také jsem se jí dotazoval, jaké má sny ohledně umělecké činnosti. Tak myslím si, že není úplně skromná, ale není to tak jako daleko od toho, co by mohla udělat. A její sen je naučit se hrát bukaty z tep Jaroslava Ježka. Tak toto je, prosím, Amálka Hejná. Já jí s dovolením předám kytičku a předám jí nějaké věcné dary na památku toho dnešního koncertu. Aby to bylo úplně kompletní, tak Amálku učila, nebo učí Monika Zelenková. Tak dovolte mi, abych ji i sem pozval, paní učitelku. Chci si poděkovat především za to, jak krásně vychovala všechny ty své absolventy. A všechny ty děti, jak vychovává, a chci taky poděkovat za to, jak krásně dneska korepetoval. Velmi děkuju. Děkuji paní fotografce a budeme hned pokračovat v programu. Klavírem, aby jsme to neměli tak složité se zvučením, bude pokračovat sourozenecké duo Ondřej Chládek a Anna Chládková a zahrají vám Andantino Cantabile, Cantabile Jana Křtitele Vaňhala.
Následuje příprava fletového souboru Sempliče a Sempliče vám zahraje dvě skladby Sunshine a Romanci. Vystoupí Magdalena Faltusová, Johanka Fischerová, Liška Halásová, Barbora Najmanová a absolventka hudebního oboru ve hře na zobců flétnu Kristýna Vondráčová.
chvíli, tak už nám solová čísla vystřídala komorní soubory. Začaly sempliče a následuje jeden z nejmladších souborů, které ve škole máme, a to je klarinetové trio pod vedením paní učitelky Hřebíčkové. Zahrají vám skladbu Antonia Vivaldiho Jaro. A pak vaši skladbu uvedu v mále. Přidá i paní učitelka Hřebíčková a zahrají vám nyní mexickou lidovou píseň La Cucaracha. A já bych poprosil pány přítomné na jevišti, vyhrnuté nohavice. Tak. Od dnešního dne to tak vypadá, že klarinetové trio se bude jmenovat Proužek. Přeju vám, ať se vám La Cucaracha líbí. A ještě bych chtěl jednu drobnou poznámku. Paní učitelka Hřebíčková je právě čerstvá, hrdá nositelka titulu diplomovaný specialista ve hře na klarinet. Gratulujeme. Thank you.
Na svůj výstup se právě chystá saxofonový kvartet. A saxofonový kvartet hraje ve složení Eva Foglová, Dan Krátký, Karolína Prokopcová a moje maličkost. Máme pro vás připraveny 3 skladby. První je znělka starého rozhlasového pořadu Pozor zákrutá. A myslím si, že pro vás dříve narozené, kteří jste měli možnost tento rozhlasový pořad sledovat v rozhlase, tak tam máme pro vás takovou chvilku slávy, že třeba vyplníte prostor v pomlce. Třeba vás napadne, co tam máte 2 slova zařvat, říct. Třeba na to přijde. Následovat bude skladba Tradicional Silver Moon a rozloučíme se se saxofonovým kvartetem skladbou Over the Rainbow. Thank you.
A právě jsme saxofonový kvartet rozšířili na saxofonový kvintet. Totiž já jsem žákům vybral noty a Great Movie Adventures od Johna Williamse a myslel jsem si, že budeme schopni nahrát na YouTube takový ty okýnka, takovou tu králíkárnu, kde každý zahraje svůj hlas a ono se nám to prostě nepodařilo. Já jsem si sám na sebe ušel bič, že budu hrát na bariton saxofon, na ten rýzin saxofon, na soprán saxofon. A myslím si, že děcka to nacvičili slušně a že by bylo škoda to před veřejností neukázat. Pozval jsem tedy Martinu Hřebíčkovou, aby si s náma zahrála a hrajeme tedy Great Movie Adventures a je to skladba Johna Williamse z filmu Star Wars, Jurský park a téma z E.T. Mimozemšťan. Thank you.
Děkujeme, děkujeme. A teďka se chystá drobná technická pauza na přestavbu jeviště na orchestr žáků Základní umělecké školy Jablonec. Věřím, že to nebude trvat dlouho, že všichni pomocníci se zapojí a já vám za chvilku budu moct představit jednotlivé solisty. Vážení přátelé, na jablonském jevišti po dlouhé době vystoupí orchestr Základní umělecké školy Jablonec nad Orlicí pod vedením paní učitelky Hany Novotné. První skladbu, kterou vám zahrají, je Seven Nation Army. Když začal tenhle školní rok, tak jsme byli všichni plni nadějí, jak si krásně zahrajeme, jak se budeme moct setkávat s dětmi, ale sami víte, jak to bylo jinak. My jsme měli na začátku školního roku takovou ideu, totiž máme 4 absolventy hudebního oboru, a tak jsme si říkali, že by to byla docela výzva pro každého žáka, pro každého absolventa, napsat skladbu tak, aby se dala prezentovat na absolventském koncertu, ale s doprovodem orchestru Základní umělecké školy. Jak víte, dopadlo to všechno úplně jinak a zbyly nám písničky a teďka musím říct, že orchestr Základní umělecké školy neskutečně zabral. Když si to uvědomíte, jaký jsme měli všelijaký restrikce, šťourání v nose, mohli jsme vyučovat 1:3. Nejdřív 1:1, 1:3, pak 1:10. Spočítejte si, kolik je žáků v orchestru. Tak myslím si, že za 3 zkoušky udělali velikánský kus práce. Neumím se to představit. Takže velký můj obdiv za to, že vůbec dneska na koncertě vystoupili. Já myslím, že zaslouží i váš potlesk. Abych se vrátil k té myšlence toho absolventství, hraní na absolventském koncertu. Totiž dneska tady zazní skladby, které jsme upravili pro orchestr,
a zahrají je i samotní absolventi. Jenom kytaristku vystřídá i paní učitelka Barbora Dolečková. A to je další zpráva. Mluvil jsem před chvilkou o tom, že Martina Hřebíčková úspěšně složila zkoušky na konzervatoři. A další paní učitelka, která je plně aprobovaná kytaristka s titulem diplomovaný specialista, je Barbora Dolečková. Romanci. Naše skutečné absolventky. Další skladbu zahraje Kristýna Vondráčková a je to píseň osamělého pastevce George Zampíra. Vy ho budete znát určitě jako hráče na panu flétnu a místo panové flétny zahraje Kristýna na sopránovou zubcovou flétnu. Takže píseň osamělého pastevce, Kristýna Vondráčková a Orchestr základní umělecké školy.
Následuje další solové číslo z Otcové pletny, tentokrát Johanka Fischerová, pan zahraje Kingdom Dance. Thank you.
svou poslední skladbu, chci říct, tohoto koncertu a vlastně celého školního roku. A je před námi solo Amálie Hejné, jak jsem vám slíbil, to je dnešní večer, je vlastně její. A orchestr jich doprovodí ve skladbě The Ludlows. Děkujeme za návrhu, to je výsledná návrhu.
chtěl poděkovat paní učitelce za to, jak to za tak expresní dobu rychle zvládla. Taková dostat v čistírně rychle nevyčistí. Samozřejmě můj obdiv nemá jenom paní učitelka, ale mají všichni žáci. Já se pokusím je všichni vyjmenovat. Zády ke mně sedí Alžběta Hejna, vedle sestra Majda Hejna, Lenka Šulcová, Eliška Pecháčková, Veronika Ješková. Teď si vzpomenu, už má paní učitelka. Káťa Filipová, ano. Nelča Serbousková, Karolina Tlachačová, mávne na nás. Verčanová, mávne na nás, ať víme, kdo seš. Mávne na nás, tak. Tamhle sedí klarinetistka Andrea Netošilová, Marek Pecháček a Joža Poláček. Baskytaru hraje dneska náš host, bývalý žák Matěj Klé. A na klavír hrála Amálie Hejna a Tereza Mertová. Za bicí soupravou sedí Tereza Ješková. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl a vám, co jsem si sem nemohl přijít na jméno, se omlouvám. Přátelé, já vám moc děkuji. Nejenom za to, že nám posíláte děti hrát, zušlechťovat její dušičky, ale můžu-li mluvit za sebe a do vlastních řad, tak myslím, že nás ta muzika a vůbec to formování toho mladého umělce nějak v té době covidové podrželo. Já nevím, jak u vás, ale u nás trošku hrálo, trošku se poslouchala muzika a myslím si, že nás to z nějaké té skepse dokázalo vytáhnout. Moc vám za to děkuju, že to snášíte spolu s námi a přeju vám a dětem krásné prázdniny, hezkou dovolenou a ať už je to všechno za náma, všechno pryč. Mějte se krásně a všechno dobré přeju.